Zdarec, dámy a páni. Dneska to bude teda trošičku bez intra, bude to trošičku jiný, než na co jste zvyklí, protože se mi stala taková nepěkná věc a kamera mi přestala fungovat na sraze v Praze a já jsem chtěl použít aspoň tu část, co mám, tak si tady dělám teďka úvod a doložím to, nebo přiložím k tomu ještě to, jak mám, abych vám ukázal, co jsem na srazech dostal za obrázky, aby se to aspoň využil, protože těm lidem chci poděkovat. Takže si tady můžete teďka užít ten krátký prostřih, ve kterém prakticky nic není, co jsem na to koukal, tak nic pořádného jsem nenašel. A ještě se omlouvám, že některé záběry jsou rozklepané. Nevím, jestli to dělá vadná SD karta nebo co, ale budu to muset pořešit nějak. Takže díky a užijte si to. Za mámy budeš slavná. A ty se nekoukáš do kamery, to jsem dělá. No vidíš, že to jde. Za mámy, ne, ty nebudeš slavná. Za mámy budeš slavná. Já jsem slavná. Haha, dobrý vtip, ještě nějaký. Hele, Demon. Čau, Devane. Hlídáš? Pro mě nesmí mluvit, on to má zakázaný. Public Agent Hruška, část třetí. Takže tady jsou moje oběti. Tady tak chtěla jenom 5000, tak chtěla 20 a byla drahá, tam to šla zadarmo, ty vole, tam se to líbí. Já jdu za novou mangu. No, tak to ještě levnější, je to dobrý. Zdravím vás tady z Šaliny, pražský. Ser mě se Šaliny. Tady tu holku to sere. To je totiž rozený Pražák, ta úplně miluje Prahu. Ta se nesmířila s tím, že jim podzemí jezdí jenom vlaky a ne žádný metr. Ale já nevidím v Praze, ani tady na tom tady. Ale v Brně jezdí tramvaj podzemí. V jakém co? Cože? Jo? Co? Brně nemají zem. Podívejte se, takovýhle hezký dort jsem dostal, jo? Já. Jenom já. Čas lidi, mé jméno je Darius. Ty vole, teď jsem přelekla. Já tady kradu pozdravit tamhle tomu klukovi, co tam teďka píše nějaký. A víš, jaký mám já pozdrav? Ne. Čas lidi. On totiž je špatný youtuber, jo. Na něj se nekoukej. To toho jo, na Darius, já to mám do popisku, tamhle sedí. Jo, jo. A mě dáš taky do popisku. To je videobox. Jo, videobox, já vím. Hruška dáš taky do popisku. Ne. A proč ne? Popiš se jedním slovem. Já jsem krásný. Ne, dokonalý vlastně, jo, sorry, já jsem zapomněl. Tenhle je tlustej, to stačí jedno slovo, nepotřebujeme. Ale jako je to věc, co tě na první pohled vystihuje nejvíc, jako musí říct, že jo. Ale taky můžeš říct hustej, že no. Mám vysokou hustotu. Tak jo, doufám, že se vám ten sestřih líbil. Byl sice trošku kratší, než jsme zvyklí, ale jinak to bohužel nešlo, tahle ta kamera je úplně nová, koupil jsem ji kvůli YouTube a ona si jaksi nechtěla spolupracovat se mnou a prostě tak nějak, no je to tak s technologií a Hruškou. Zkoušeli jste někdy dát jako elektroniku a ovoce dohromady, jako nikdy z toho nevzejde nic dobrého. No a já jsem na těchto srazech, který se konal v Brně a v Praze, dostal 3 úžasné fanarty, se kterými bych se chtěl alespoň tady podělit a poděkovat lidem, od kterých jsem je dostal. První, který jsem dostal v Brně a je to od jedné slečny, je to teda krásně zabalený, už jsem to tady začal rozbalovat, než jsem vůbec řekl, že ho tady jako mám, což mi nedošlo, že jsem úplně blbej a fakt jsem úplně blbej. Takže já jsem udělal uzel. Nevadí. To vůbec nikomu nevadí. Tady jako vidíte to, já nevím, jak je to tam vidět, protože já si nejsem jistý tou kamerou, jak to vypadá. Ale tady je teda, já jsem si to nastínil, nevadí. Mám to být, já tady je podepsán Megan Alexander Feliomer, byla to jedna slečna ze srazu v Brně. A hrozně tím s tím chci poděkovat, protože se mi to strašně líbí. Je to hezky udělaný, rozhodně bych to nikdy nenakreslil takhle pěkně a vážím si toho. Tak a druhý dva mám tady v tomhle obalu, ty jsem dostal teďka v Praze. Je tam jeden úžasně teda technicky nějaký linorit, nebo co jsem slyšel, že to je. Já vůbec nevím, co to je, jo, nevím, co to znamená. Ale je to fakt strašně krásný, je mi úplně jedno, jak to ten člověk vytvořil, ale je to úplně nádherný. Tady vidíte TARDIS, která je fakt jako úplně nádherně udělaná, jo. Takže rozhodně ti děkuju, Týnko, že jsi mi tohle to dala. Je to strašně super, schovám si to někam a budu se s tím každý večer mazlit a takový ty věci, co se normálně dělají, dostanejma. Získanýma? S obrázkama, o které mě někdo, kterými mě někdo doprhal. S obrázkama, který mě... Zmrňám to. To se normálně dělá s obrázkama, kterými mě někdo podaroval. Jo. No a druhý teda byl tady ten obrázek hrušky s kamerou. Má to symbolizovat tak hruška jede na Anime Fest, tady vidíte toho Pikachua v baťohu. Takže taky strašně moc děkuju, protože je to takové roztomilé, takové hruškové. To jsem já úplně krásný, když takovýhle oči nemám. Teda možná nemám, já nepoznám barvy asi očividně. Mám jenom takovýhle lístek, ten je krásný. Takže rozhodně děkuju všem, co mi něco dali, hrozně si toho vážím. Taky děkuju lidem, co mi posílají fanarty na facebookovou stránku, které pouze vyfotí, jelikož jsme se nikdy nepotkali. Pár z nich můžete vidět třeba tady,
tady, nevím kolik jsem jich dostal už, takže nevím, jestli tady vůbec něco bylo ještě, ale to nevadí. Tak a na závěr bych teda si dovolil tady do toho vložit takovou vlogovou informaci svojí. 19.3. budu na Kraftkoně. Nebudu vevnitř na Kraftkoně v Ostravě, budu jenom před budovou, protože jsem socká, nemám peníze a chápete to, takový to YouTube money nejsou money a takový ty příběhy, no, těžký. Takže prostě budu stát venku a kdo se se mnou bude chtít podívat, kdo se bude chtít se mnou pokecat, tak se mnou může stavit, protože tam budu stát a asi se budu i nudit, když tam nikdo nebude. Jakože doufám, že tam aspoň někdo přijde, abych tam nestal sám jako tak jako já jsem Hruška, já jsem YouTuber a nemám žádný fanoušky a nedivím se, že jste mě tam nevzali, no. Tak asi nějak. Tak jo, doufám, že se vám tohle krátké video líbilo. Pokud se vám líbilo, můžete teda prohodit, ty vole, vyhodit z okna, ty vole, fakt. Pokud se vám líbilo, můžete mi nahodit like, Pokud se vám líbilo, můžete mi hodit like, odběr, nebo tohle video sdílet. Mějte se krásně a čus!